Tak už máme svátky zase za sebou. Vždycky se tolik těším, až přijde Pascha. A za chvíli je po ní. Jak se ti daří, Sáro? Máš hodně práce? Vypadáš ustaraně. Ale Dino, letos je všechno úplně vzhůru nohama. Už to není jako za našich mladých let. Stále nějaké novoty a pozdvižení. Člověk ani ty svátky nemůže prožít trochu v klidu. Jak to? Což pak si o tom neslyšela? Pořád na to musím myslet. A na co? Povídej, jsem stále jenom doma, kolem dětí a domu. Nikam se nedostanu. Podívej, kolik mám jenom prádla. Což pak si neslyšela o tom Ježíši? Říkají mu Nazarecký. Co si jsem zaslechla, ale nevím tomu hlavy ani paty. Někteří říkají, že je to Mesiáš. Já jsem ho dokonce viděla. Byla jsem tuhle u ovčí brány a vidím velký zhluk lidí. Jdu blíž, asi tam budou něco rozdávat, myslím si. A byl tam on. A co dělal? Ležel tam u rybníka jeden nemocný. Byl prý ochrnutý už 38 let. Ježíš se ho zeptal, chceš být zdrav? A ten ochrnutý mu řekl, Pane, nemám nikoho, kdo by mě donesl do rybníka, jakmile se voda rozvíří. Než se tam dostanu sám, nikdo jiný mě přidejde. A víš, co mu na to ten Ježíš řekl? Prý, jdi, vstaň, jdi, nech své lehátko. A co se stalo? No on opravdu vstál a chodil. Poprvé po 38 letech. Nechtěla jsem věřit vlastním očím. Neříkej, to bych chtěla taky vidět. A to není vůbec všechno. Uzdravil ještě hodně jiných nemocných. A dokonce prý i několik mrtvých vzkřísil. Uzdravil, vzkřísil. Proč mi mluvíš v minulém čase? Co pak už to nedělá? No, to je právě ono. Nedělá. Jak to? Ukřižovali ho. Cože? Kdo a proč? To by bylo dlouhé vyprávění, sama tomu nerozumím. Muž se co nevidět vrátí a musím připravit placky. Ještě by řekl, že trávím čas klevetěním. Ty jsi ale dobrá, něco nakousneš a nedopovíš to. Už jsem ti přece řekla, že se v tom sama nevyznám. Ale jedno vím jistě. Ten člověk nemohl být jen tak někdo. Říkal, že ho posílá Bůh a Boha nazýval svým otcem. A zákonníkům a farizeům vytýkal, že dodržují předpisy zákona jen na oko. Ale ve skutečnosti jim na druhém člověku vůbec nezáleží. Aha, a ti se ho chtěli zbavit, ne? To víš, bylo jim to trnem v oku. Nejvíc jim vadilo, že by měl být Božím synem. No ale co když to byl opravdu ten slíbený Mesiáš? Počkej, mám dojem, že vidím dva z těch, co s ním chodili. Kam jdou? Že by do Emaus? Vypadají jako zmoklé slepice. Ani se nedivím. Pojď, schováme se tamhle za fíkovník. Třeba se něco dozvíme. Kleopáši, můžeš to pochopit? Ne, tolik jsem mu věřil. Já taky. Nevím, co si počnu. Všechno jsem opustil a šel jsem za ním. On byl má jediná naděje, můj smysl života. Myslel jsem, že zachrání náš národ a nastolí nový pořádek. A teď? A teď je všechno pryč. Měl jsem ho rád, taky mě teď mrzí, že jsem neměl ani odvahu stát pod křížem, když umíral. Moje žena tam byla. Asi se z toho chudinka trochu pomátla. A ostatní ženský taky. Slyšel jsi, s čím přišli? Ne, s čím? No, že ho nenašli. Šli k hrobu a ten byl prázdný. Jakýsi anděl prý jim řekl, Ježíš žije. Neznáš ženské? Ty vidí to, co není. Slyšela jsi to? Zase pomluvá ženské. A kde byli, když umíral? Skoro všichni se rozutekli. Jenom pár žen stálo pod křížem. Stejně si ale myslím, že by to mohla být pravda. A co jako? No to, že žije. Kdybys viděla, jak vypadal.
Z něho zářilo něco tak, no to se nedá vypovědět. Já si skutečně myslím, že byl poslaný od Boha. Ale když jednou zemřel, nemůže přece žít. Kdo to jak živ slyšel? Slyšel, neslyšel, proč by to Bůh nemohl udělat? Víš co, Dino? Půjdu si po své práci, ale nasadila jsi mi brouka do hlavy. Mám o čem přemýšlet. Děti, kde jste? Bude večeře, pojďte domů. Dneska byl krásný den a požehnaný. Utkala jsem kus pěkné suknice. Ať je pochválen Hospodin za všechno, co nám dává. Chvála Bohu, který nám žehná a pomáhá. Hele, Dino, nejsou to náhodou ti dva, co šli tudy dopoledne tak schcíple? A jak spěchají a přímo září radostí. Vypadají úplně jinak, ale jsou to oni, máš pravdu. Váši, pospěš, mám takovou radost. Připadám si, jako kdybych měl křídla. Já taky. Kdo by to bylo věřil? Už se těším, až to řekneme ostatním. Kam tak spěcháte? Je večer, teď už nic nedohoníte. Kdybys zažila to, co my, taky bys tak spěchala. A co se vám tak přihodilo? Viděli jsme Pána. Žije. Byl vzkříšen, mluvili jsme s ním. Opravdu? Ježíše, toho nazareckého? Koho jiného? Vidíš to, Nino? Já jsem ti to říkala. Jestli je to pravda, chci ho taky vidět. To je novina, musíme to všude rozhlásit. Kde je teď? Kde ho potkám? Všude ho můžeš potkat, ale musíš se dobře dívat. A hlavně poslouchat. My jsme ho poznali podle jeho slov, ale hlavně podle lámání chleba. Lidi, děti, pojďte všichni sem. Ježíš Nazarecký, ten, který nás přišel vysvobodit. Ten, který umřel na kříži a ten, co dělal zázraky, zase žije. Jesus, I love you, deep down in my heart. Jesus, I love you, deep down in my heart. Deep, deep, oh, deep down, down. Deep down in my heart, I love you, Jesus. Deep, deep, oh, deep down, down. Deep down in my heart. Do you love your Jesus? Deep down in your heart. Yes, I love my Jesus. Deep down in my heart. Talk about deep, deep, oh, deep down, down. Deep down in my heart, I love you, Jesus. Deep, deep, oh, deep down, down. Deep down in my heart.